Nevím, jestli ještě má někdo dorazit, nebo jestli už jsme takto všichni. Nicméně začneme. Několik technických poznámek na začátek. Podle vládních nařízení by nás tu nemělo být víc než 10. Já si myslím, že nás tu 1, 2, 3, 10. A měli bychom asi nosit masky, takže mám pocit, že všichni máme masku. Pokud by někomu přišlo, že to tak není, tak to nebudeme zkoumat. Naším tématem dnes je bod do starého zákona. Máme, pokud jsem se správně díval do toho rozvrhu, tak máme dvakrát tři hodiny dnes do jedné hodiny a potom někdy v listopadu, pokud nebude nějaká... No, tady. Tam už nejsou žádný volby, tak už nás můžou zavřít zase. Šest hodin celkem dohromady není moc na to udělat nějaký jako smysluplný úvod do starého zákona. Na druhé straně předpokládá se, že vy jako křesťansky žijící osoby a lidé, kteří se o teologii a víru zajímají, tak čtete Bibli, víte už něco o starém zákoně minimálně po té stránce, co je v něm obsažené. Takže vám nebudu muset vykládat, že je kniha Genesis, které se mluví o Abrahamovi a o stvoření světa, a že je kniha Exodus, které se mluví o tom, že Izrael byl vyvedený Hospodinem z Egypta. To všechno víte. Na co bychom se měli soustředit, je spíš takový ten širší kontext toho, jakým způsobem ty knihy starého zákona vznikaly, jakým způsobem a v jakém kontextu je Hospodin tedy lidu Izraele seslal a jakým způsobem to ovlivňuje to, jak s nimi můžeme nakládat v dnešním čase. Připravil jsem pro vás elektronicky zaprvé seznam literatury doporučené ke starému zákonu. To dostanete všechno, dostanete mailem. A dostanete mailem taky taková skripta, která jsou udělaná pro nějakou školu, jsou udělaná pro Jabok, trošku jako protestantská, ale nejsou špatná. Takže to vám pošlu jako takový jako souhrn informací, který může se vám někdy hodit. Čemu bych se chtěl dneska věnovat, tak je v podstatě dnes se podívám na takové ty jako celostní otázky, které se týkají starého zákona jako celku, a v té listopadové hodině bychom se pak podívali na některé jednotlivé části a knihy, které jsou pro nás důležité. Obecně začnu nějakým terminologickým úvodem. Starý a nový zákon nám dohromady tvoří Bible. To všichni víme. To slovo Bible pochází z řeckého slova biblion, které znamená vlastně svazek. Je to nebo nějaký takový jako kodex, prostě dohromady něco spoutaného, svázaného. Bible je vlastně svazkem. Bible vlastně není jedna kniha, ale je to vlastně celá knihovna mnoha knih, které vznikly v různých historických dobách. V Novém zákoně to není tak patrné, protože knihy Nového zákona mezi sebou mají maximálně několik desetiletí. I když bychom vzali to datování biblických knih není jako 100% na něm shoda v teologickém bádání, ale i kdybychom vzali tu jako nejvzdálenější variantu, tak prostě listy apoštola Pavla, které jsou prostě někdy z nějakých jako 40. 50. let prvního století, a řekněme zjevení Janovu, které je jako nejzřejmě nejmladší knihou Bible, tak pořád mezi nimi není víc než třeba 100 let.
Pokud se budeme bavit o starém zákoně, tak tam jsme v úplně jiné situaci. Knihy starého zákona vlastně pokrývají období mnoha staletí a vznikaly v různých historických dobách do různého dějinného kontextu a s různým zaměřením. Jiný účel měly třeba knihy historické, jiný účel, které podávaly třeba zprávu o tom království Davida a Šalamouna, o tom, jak to v Izraeli vlastně fungovalo za dob královských před babylonským zajetím. Jiný účel měly knihy prorocké, které nějakým způsobem promlouvaly do života Izraele. A jiný třeba účel měly potom knihy, které vznikaly nebo byly sepisovány a editovány v době samotného toho babylonského zajetí, nebo už po něm, kdy se Izrael znovu rekonstruoval. Takže musíme si uvědomit, že bavíme-li se o starém zákoně, tak se bavíme skutečně o období několika staletí, po které ty knihy vznikaly a kterých se týkají. S tím se pojí několik věcí, s tím se pojí nejenom tedy to, že ve starém zákoně najdeme různé literární žánry, ale i to, že se třeba jazykově liší. Já za chvilku budu mluvit o jazyce starého zákona v té originální podobě, ale zkrátka představte si, jak vám by se četl text, který by byl napsaný v češtině, která by byla 400 let stará. Možná jste to někdy zkoušeli, víte, že ten jazyk se nějakým způsobem vyvíjí. Stejně tak to pochopitelně bylo i s biblickou hebrejštinou, která se také vyvíjela, a tam jen vlastně ve skutečnosti ten rozptyl mezi těmi nejstaršími a nejmladšími knihami nebo částmi starého zákona je ještě větší. Jedna asi úplně základní teologická otázka, kterou si musíme na začátku povědět a kterou si v minulosti také mnozí kladli, je, zda starý zákon vůbec potřebujeme. Konečně o Kristu vypovídá nový zákon. Nový zákon Kristus je základem naší víry. Proč vlastně potřebujeme jako křesťané, ne jako židé, proč potřebujeme starý zákon? Věděl by na to někdo odpovědět? Ještě Kristus řekl, že přišel neporušit zákon a splnit ho. Je to tak. Kristus sám o sobě říká, že přišel zákon nikoliv zrušit, ale naplnit. A zároveň říká, že nepomine ani to nejmenší písmeno ze zákona. Mimochodem, když jsme to znáte, určitě tu pasáž o tom nejmenším písmeni. Víte, které to je? Je to J, protože v hebrejské abecedě tím nejmenším písmenem je písmeno J, které v hebrejštině vypadá jenom takhle, jenom takový jako malý háček. I ten prostě nejmenší háček z toho zákona Možíšova nepomine, než nastane Boží království. Těch výroků, které se vztahují k zákonu, a tím je samozřejmě, ono v tom křesťanském chápání se to pak někdy vztahuje na celou Bibli, logicky, ale když Ježíš, nebo když apoštol třeba píše o dodržování zákona, nebo o písmu, o tom, že písmo je inspirované Duchem svatým a podobně, tak tím samozřejmě myslí to, co my nazýváme starým zákonem, protože ten nový zákon v té době, kdy to říkal, ještě neexistuje. On samozřejmě jako předjímá to, že bude nový zákon, nicméně jaksi ten pravotní význam se vztahuje k tomu zákonu starému. Můžeme si říct ještě několik dalších takových biblických výroků, které nám ozřejmují, proč je pro nás důležité zabývat se starým zákonem. Blaze těm, kteří slyší slovo Boží a zachovávají je, říká Lukášovo evangelium v 11. kapitole, nebo apoštol Pavel v listu Židům říká, slovo Boží je živé a mocné, ostřejší než jakýkoliv dvojsečný meč. A konečně v prvním listu Petrově se pak říká, Hospodinovo slovo zůstává na věk. To jsou všechno tedy
výroky, které se nějakým způsobem vztahují k tomu, co my, křesťané, nazýváme termínem starý zákon. V době Ježíšově se tomu pochopitelně starý zákon neříkal, to by vás asi napadlo. Stejně tak tomu starý zákon neříkají Židé. Židé mají pro hebrejskou Bibli, někdy se v tom teologickém nebo v tom židovském prostředí se někdy používá ten termín hebrejská Bible, aby se odlišilo vlastně ten křesťanský a ten, řekněme, jako neutrální termín. Židé proto mají, židé pro starý zákon nebo pro hebrejskou Bibli, ale mají svoje vlastní slovo. Tanach. Hebrejština miluje zkratky. Často v hebrejštině nacházíme zkratky takovým způsobem, že třeba máte nějaká tři slova, oni z nich vezmou jako první písmeno a vytvoří z toho vlastně jakoby nové slovo. A to je přesně případ toho Tanachu, proto jsem to taky napsal takhle s velkými písmeny. To T znamená Tora. Tora znamená zákon. A tím termínem Tora se v židovské tradici označuje pět knih Mojžíšových. To znamená pět prvních knih starého zákona. To N je ze slova nevím. Nevím znamená proroci. Asi si nemusíte si pamatovat ty jednotlivé hebrejské termíny. Pamatujte si to slovo Tanach, to je jako dobré a důležité vědět. Ale asi stačí, když si to budete pamatovat, že se skládá ze tří částí v těch českých překladech. To znamená Tora, zákon, nevím, jsou proroci, a to ch nebo k, v hebrejštině ch a k je jedno a to samé písmeno. Jsou ketuvím. Ketuvím znamenají spisy. Ketuv znamená psát. Ketuvím jsou tedy spisy. A na tomhle slově vlastně vidíme, že se v tom tradičním židovském členění Bible rozděluje na tyhle tři části. Křesťanské členění je trošku jiné. Když si budete do knihkupectví, pořídíte si Bibli, tak ji většinou najdete, záleží na tom, jako který to bude překlad, najdete ho buď členěný podle toho té hebrejské tradice, kterou také převzali protestanti, anebo ho najdete členěnou podle té křesťanské, patristické, pravoslavné a katolické tradice, tak jak vlastně je zachycená v Septuagintě. Tím se dostávám k jedné důležité věci. V jakém jazyce je sepsaný starý zákon? Je to zrádná otázka. Hebrejsky, aramejsky a řecky. Ano, v zásadě také je tak zní správná odpověď. Velké části starého zákona jsou sepsané v hebrejštině. Respektive v různých historických fázích vývoje hebrejštiny. To je ta největší část. Malé části jsou sepsány aramejsky a některé knihy, zejména ty nejmladší, které jsou součástí toho patristického kánonu, to znamená i pravoslavného a katolického kánonu, ale ne už protestantského, jsou sepsány řecky. Nebo dochovány řecky. Tak některých knih předpokládáme, že byly třeba sepsány aramejsky a pak byly přeloženy do řečtiny a zachovaly se v řečtině. K tomu kánonu a k tomu, jak se liší v různých církevních tradicích, se dostalo za chvíli. Nejprve něco k těm jazykům. Hebrejština a aramejština jsou jazyky semické. To znamená jazyky té velké jazykové skupiny, do které kromě nich patří třeba arabština, do které patří třeba stará jižní arabština, féničtina, ugaritština a zkrátka ty jazyky toho prostředí předního východu. Hebrejština původně se zapisovala starohebrejským písmem,
které postupně přešlo na písmo aramejské, což je to, čím je zapisována hebrejština až dodnes. Je takové to, určitě jste to někdy viděli, to je takové to kvadrátní, takové to čtverečkové písmo. Všechny semické jazyky se vyznačují jednou důležitou vlastností. A to je to, že nezaznamenávají samohlásky. Že zaznamenávají pouze souhlásky. Takže když já zapisuju to slovo Tanach, tak píšu vlastně jenom T, N, Ch. A to je společná vlastnost v podstatě všech semických jazyků a jejich zápisu. To znamená, když si představíte, kdyby se něco takovéhle udělo v češtině, tak bychom tamhle místo svatý Václav měli napsáno svtvclv. Jo? Rozumět by tomu možná bylo a možná ne. Podstatné je, že v semických jazycích ty konzonanty, ty souhlásky, jsou nositelem toho hlavního významu. To znamená, v semických jazycích, když třeba říkal to slovo ketuvím, tak tam ten kořen, většinou třípísmený, je k, t, b. A všechna slova, která mají nějakým způsobem něco společného s k, t, b, budou mít něco společného s psaním. Může to být psát, může to být kniha, kitab, může to být spis, ketuv a tak dále. To znamená, ten základní význam je tvořený těmi souhláskami a ty varianty toho základního významu, jestli je to psaní, psát, psal jsem, budu psát, pisatel, kniha, dopis a tak dále, to se všechno vytváří vlastně buď změnou těch samohlásek, anebo nějakými koncovkami, předponami. S tím ovšem souvisí jedna věc, a to je to, že mnoho, když napíšeme nějaký hebrejský text, jenom v těch souhláskách, tak zaprvé teda musíme, aby jsme ho dokázali správně přečíst a správně třeba přeložit, tak tam musíme doplňovat ty samohlásky. A někdy je to třeba nejasné, někdy se taková hebrejská věta dá číst více různými způsoby. A proto velká část židovské tradice při tradování starého zákona, při tradování tedy Tanachu, se soustředila na to, jakým způsobem vlastně ta slova správně vokalizovat, jakým způsobem vokalizace je to doplňování těch samohlásek do hebrejského textu a jaký je teda ten správný jakoby lingvistický výklad toho textu. To je taková prostě vlastnost hebrejštiny, kterou je třeba mít na paměti. Proto si musíme uvědomovat, že ten třeba výklad nebo překlad hebrejštiny často je třeba více značný právě proto, že my třeba víme, že ten hebrejský text jako takový je poměrně starobylý, ale ta vokalizace je mnohem mladší. Ta vokalizace už reflektuje to, jakým způsobem tomu textu rozuměli židovští vykladači třeba v době už dávno po Kristu. Takže to je hebrejština. Aramejština, ta je v některých mladších částech starého zákona přítomna v podstatě jako takový odraz, řekněme, politické reality tehdejších dní, protože po pádu babylonské říše a po nástupu perské říše se aramejština stala takovým všeobecným úředním jazykem celého toho předovýchodního světa. A proto třeba některé části třeba, když král Kýros dovoluje Izraelcům, aby se vrátili do Izraela, obnovili
obnovili jeruzalemský chrám, který byl zničený před babylonským zajetím, tak tam některé části, kdy jsou vlastně třeba citovány úřední dokumenty, tak ty jsou v aramejštině, protože prostě zřejmě v té době byly sepsány v aramejštině. No a teď ta řečtina. S tou řečtinou se dostáváme vlastně k těm nejmladším částem starého zákona, protože řekněme v posledních staletích, zhruba v posledních dvou staletích před Kristem, se těžiště intelektuálního života židovstva přesunulo z Jeruzaléma, který byl tehdy okupovaný a který se prostě víc soustředil na nějaký jako rituální výkon náboženství kolem chrámu, tak tento intelektuální centrum židovstva se přesunulo do Alexandrie. Alexandrie v dnešním Egyptě, kde ti místní židé už dávno přestali mluvit hebrejsky jako svým každodenním komunikačním jazykem a přijali ten jazyk většiny, což byla tehdy řečtina. A v tomto prostředí také vznikl první velký překlad starého zákona právě do řečtiny a ten překlad označujeme slovem nebo označujeme termínem Septuaginta. Když zkracujeme, tak se někdy zkracuje římskou číslicí 70. Zatím názvem Septuaginta, což znamená 70, se skrývá taková, řekněme, zbožná legenda, která říká, že panovník, který v Alexandrii měl velikou knihovnu, byl velmi hrdý na to, že v té alexandrijské knihovně má spisy prostě všech kultur a všech prostě podrobených národů a tak dále. A pak někdo přišel a podotkl, že tam nemá všechno, že mu tam chybí tedy to hebrejské svaté písmo. No i panovník řekl tedy dobrá, zahrneme do své knihovny i hebrejské svaté písmo, ale protože to je psané hebrejsky a hebrejsky já nerozumím, já bych si ho taky chtěl přečíst, je třeba ho přeložit do řečtiny. A teď ta zbožná legenda říká, že sezval 72 nejlepších znalců a nejlepších překladatelů. Každý z nich se zavřel do komůrky a jal se překládat svaté písmo do řečtiny. A v okamžiku, kdy to všichni dokonali, tak se sešli a božím zázrakem se stalo, že každý z těch 72 překladatelů přeložil úplně stejně. Takže to, ta zbožná legenda tedy říká, že to byl doklad toho, že ten překlad sám o sobě byl inspirovaný a tím překladem tedy měla být ta Septuaginta. Co je zajímavé a co je docela důležité, je, že pro křesťanskou církev byla Septuaginta mnohem důležitější než hebrejský text starého zákona. Víte, nebudu tady příliš brousit do nového zákona, na to budete mít samostatnou přednášku, nicméně víte, že nový zákon je sepsaný řecky. Přestože řečtina pravděpodobně nebyla mateřským jazykem ani jednoho ze svatopisců. A někteří z nich uměli lépe, někteří z nich uměli, řekněme, méně plynule. Třeba Lukáš, vzdělanec, lékař, ten řečtinu uměl velmi dobře. Třeba takový Matouš trošku láme a občas mu tam do toho proskakuje ta jeho mateřská aramejština ve slovosledu a podobně. Každopádně ale nový zákon byl sepsaný řecky, protože řečtina byla tím jako vzdělaným a komunikačním jazykem vlastně tehdejšího celého světa.
A z téhož důvodu pro křesťanskou církev od počátku byla mnohem důležitější Septuaginta než ten hebrejský text, který se používal v synagoze a který jako byl používaný v liturgii, ale nebyl vlastně nebyl už ani bezprostředně srozumitelný. My třeba víme, že v Ježíšově době, nebo už v době vlastně v tom třeba století před Ježíšem, Židé, normální, prostě běžní, nikoliv nějak jako zvlášť vzdělaní, té biblické hebrejštině nerozuměli. Protože jejich mateřským jazykem už se dávno stala ta arabejština. A na čem my to víme? My to víme na tom, že začaly vznikat aramejské překlady toho hebrejského textu. Těm aramejským překladům se říká Targum, což aramejsky znamená překlad. A my víme, že tedy v synagoze, že jo, vybavte si třeba tu scénu, když je Ježíš v synagoze, podají mu svitek, aby z ní četl, tak bylo obvyklé, že když se přečetl nějaký text tedy v té hebrejštině, tak se po něm ještě četl ten aramejský překlad. Aby tomu ti prostí lidé, kteří třeba nestudovali hebrejštinu, aby tomu rozuměli. Jo? Takže proto ten hebrejský text, který byl jako považovaný za posvátný, který byl prostě, kterému byla připisována veliká důležitost, ale křesťanská církev od počátku spíš sahala po tom řeckém, protože to bylo taky něco, co bylo bezprostředně srozumitelné nejenom pro tu židovskou komunitu, ale vlastně pro celý svět. A konečně nejpozději prostě od misijní činnosti svatého apoštola Pavla to zaměření křesťanské není jenom dovnitř, nebo není dokonce ani jako hlavně dovnitř židovského národa, ale je ven, tedy do toho řecky mluvícího světa. Jedna z takových jako momentů, kdy si uvědomíme, jak důležitá byla Septuaginta pro ranou církev a vlastně i pro Nový zákon, je, když se podíváme na starozákonní citáty v Novém zákoně. Nový zákon na mnoha místech cituje proroky, zejména tam, kde ukazuje, že se nějaké proroctví naplnilo na Ježíšovi. A celá řada těch citátů, které jsou v Novém zákoně, tak je převzato právě ze Septuaginty. Není to tak, jako že by si to překládali sami z té hebrejštiny, ale nebo aramejštiny, ale jsou to vysloveně prostě jsou citovány v tom znění nebo v podobném znění, jako jsou v Septuagintě. To nám dokládá, že nejenom tedy v tom Egyptě, nejenom v Alexandrii, ale i v Syropalestině ten alexandrijský řecký překlad písma hrál svůj roli. A proč to celé říkám? Říkám to proto, že ten alexandrijský překlad je širší než ten židovský hebrejský. Totiž obsahuje více knih. Obsahuje některé knihy, které Židé později prostě nepřijali, většinou proto, že nebyly sepsány hebrejsky, že byly právě sepsány už od začátku řecky. A proto Židé po roce 70, když byl zničen jeruzalémský chrám a když se museli trošičku jako rekonstituovat a na základě farizejského, potažmo rabínského hnutí vznikl v podstatě judaismus v moderním slova smyslu, tak se i to, co je považováno za kánon písma, za to, co je jako Biblí v pravém slova smyslu, se v tom židovském prostředí omezilo na ty knihy sepsané hebrejsky a ne už na ty ostatní. Kdežto křesťanská církev od počátku přijala ten širší, ten alexandrijský kánon, který obsahuje zkrátka některé knihy navíc. Takže dodnes, a to je vlastně něco, co platí dodnes, protože pravoslavná nebo katolická církev přijímají také tento širší kánon, zatímco třeba protestantské církve se ve středověku, na přelomu středověku a novověku přiklonili k tomu židovskému kánonu. Takže když dneska vlastně úplně prakticky, když půjdete dneska do knihkupectví
a řeknete, že si chcete koupit Bibli, tak pokud budete mít zrovna štěstí a bude tam nějaký knihkupec, který rozumí svému řemeslu, což už nebývá úplně pravidlem, ale dobře, tak se vás zeptá, jestli chcete Bibli s deuterokanonickými knihami nebo bez deuterokanonických knih. Je to velmi zjednodušené, ale ta Bible jakoby bez deuterokanonických knih, to je ten omezený, ten židovsko-protestantský kánon, ta Bible s deuterokanonickými knihami je ten širší alexandrijský. Takže když si budete kupovat Bibli, tak si prostě prosím vás vždycky kupujte s deuterokanonickými knihami, to je úplně jednoduché. Co se týče toho kánonu, tak ono to je ještě jako trošičku složitější, protože různé křesťanské církve uznávají různé knihy v rámci toho jako rozšíření toho alexandrijského kánonu. Takže typicky když si koupíte vlastně Bibli s deuterokanonickými knihami tady u nás, tak to většinou bude ten jakoby katolický standard. Třeba různé pravoslavné církve třeba uznávají ještě různé další jako knihy nebo části knih nebo doplňky knih a tak dále. Bohužel, myslím si, že v češtině se nedá koupit pravoslavná Bible. Neexistuje. Jo, třeba takový jako klasický jako moment, na kterém to poznáte, je, že většina pravoslavných církví, znáte knihu Žalmu. Kniha Žalmu v tom normálním vydání má 150 žalmů. Většina pravoslavných církví na světě uznává ještě Žalm 151, který v normálním vydání Bible, které koupíte, tady nikdy nenajdete. Protože ani protestanti, ani katolíci ho neuznávají. A tak dále. Jedna z věcí, kterou ode mě dostanete, já bych to byl promítl, ale to není já. Ale jedna z věcí, kterou ode mě dostanete, je to teda anglicky, ale to asi nevadí. Jenom takhle jako na obrazovce, pak to ode mě dostanete elektronicky. Je taková tabulka srovnání toho, které církve uznávají které knihy. Jo? Protestanti, anglikáni, katolíci, řečtí pravoslavní, slovanské pravoslavné církve, arménská apoštolská, syrská, koptská a tak dále. Trošku se to liší. Neliší se to v těch základních knihách, jo? Pět knih Mojžíšových uznávají všichni, to nás jako nepřekvapí. Neliší se to ani jako v těch dalších, ale liší se to pak v takových jako drobnostech, jo? Třeba Menaseho modlitba. Menaseho modlitba, která v pravoslavných biblích bývá součástí zvláštní knihy Ot, která prostě shromažďuje různé jako chvalospěvy z různých částí Bible, tak tam třeba bývá tam Menaseho modlitba, která není součástí. Kaličtí mají, ano, kaličtí mají, ale už třeba ekumenický překlad ne. Jo? Ale pak třeba prostě Ezdrášovy knihy, jo? První Ezdráš, druhý Ezdráš, jedna polovina druhého Ezdráše, druhá polovina druhého Ezdráše a tak dále. Je to docela věda, jo? Každopádně na druhé straně nutno říct, že takže tuhle tabulku ode mě dostanete, můžete se s ním projít, můžete se podívat. Myslím si, že ze všech církví křesťanských teda, jo, ze všech křesťanských církví nejširší ten kánon mají etiopští pravoslavní, kteří prostě mají ještě nějaké prostě knihy, které třeba jako nemá nikdo jiný. Nějaké jako čtvrtý Ezdráš nebo prostě nějaké takovéhle věci. Na druhé straně, pro ten jako běžný život věřícího křesťana, to není zase až tak podstatné. V podstatě, i kdybyste prostě chodili jako každý den jako na liturgii, myslím si, že prostě z těchto jako dodatků a z těchto, jestli se čte jednou do roka, tak je to prostě hodně. Jo? Takže zase až takový rozdíl to není. A neobsahují tyhle jako
většina těch jako knih, kde se to třeba liší mezi katolíky a pravoslavnými, neobsahují nějaký jako zásadní dogmatický materiál, který by nějak jako rozlišoval víru a ne. Kde už je jako větší rozdíl je jako ten protestantský kánon. A to je jasné, protože v těch deuterokanonických knihách se třeba hodně mluví o, nebo na několika místech mluví o posmrtném životě. Poměrně do detailu. Kde třeba v těch knihách protestantského kánonu ne až to. Tak to jenom, abyste jako věděli, že vlastně není Bible jako Bible. Jo? Myslím si, že když byste si prostě pořídili Bibli v nějakém překladu, pokud někdo hovoříte prostě nějakým jazykem ze zemí toho pravoslavného zaměření, prostě rusky nebo rumunsky nebo bulharsky, tak tam většinou ten kánon bude prostě toho pravoslavného typu, to zná, bude ještě trošičku obsáhlejší, než když si koupíte Bibli tady v češtině. Ale samozřejmě jako není nic špatného ani na té české, když si koupíte tu s těmi deuterokanonickými knihami, vlastně vám tam toho zase ještě bude nic dát. Tak. Ještě zpátky k té struktuře starého zákona. Je taková jako poučka, jako taková pomůcka, která není jako s absolutní platností, ale mně přijde třeba velice, velice jako užitečná k tomu, jak vlastně ideově vnímat jednotlivé knihy starého zákona a vlastně i knihy nového zákona. Máme nějaký základ, nějaké jádro, to úplně nejvlastnější, což v případě starého zákona, neboli pět knih Mojžíšových, to je prostě to úplně nejvlastnější jádro, to nejdůležitější ve starém zákoně. V novém zákoně tím vlastním jádrem a tím nejdůležitějším jsou evangelia. No a zbytek knih se nám potom liší podle svého zaměření. Jestli se orientují na minulost, na přítomnost nebo na budoucnost. Takže když se podíváme na minulost, tak ve starém zákoně to jsou zejména ty takzvané historické knihy. Jozue, soudců, první, druhá Samuelova, první, druhá královská, první, druhá paralipomena. V zásadě. To jsou knihy, které popisují minulost Izraele, popisují dobytí svaté země, popisují ustavení státu, popisují to, jakým způsobem v Izraeli vzniklo království a popisují potom tedy osudy různých králů až po babylonské zajetí. Mimochodem, kdo z vás by dokázal říct, jaký je vztah knih Samuelových královských a těch knih Paralipomenon, nebo těch kronik, jak se jim říká? Oni vyprávějí o tom samém. Když byste si vzali knihy Paralipomenon, tak tam budete číst v zásadě velmi podobné příběhy, jako v knihách Samuelových a královských. Ty knihy Paralipomenon jsou mnohem mladší než Samuelovy a královské a vlastně vznikly pravděpodobně až v babylonském zajetí, nebo možná až po něm, už pod vlivem, řekněme, helenismu a té perské situace. A v podstatě ti pisatelé, nebo ti, kteří zapisovali tyto knihy,
brali z té ústní tradice, co se vyprávělo o dobách Davida a Šalamouna, a vlastně doplňovali to, co není napsáno v těch Samuelových a královských. Doplňovali nebo vysvětlovali. Takže je to vlastně takový jako, není to ani jako druhý díl, je to spíš takové jako rozšíření, někdy trošku fanfiction, rozšíření knih Samuelových a královských, s tím, že ta první paralipomenon je vlastně doplněk k první a druhé Samuelově, a druhá paralipomenon je doplněk k první a druhé královské. Tak to jsou ty historické. Co by nám na té historické rovině sedělo v Novém zákoně? Skutky, jasně. Které popisují vlastně apoštolskou činnost Pavla, růst té prvotní církve. Tak. Texty orientované na přítomnost. Ve starém zákoně, v novém zákoně, jsou to v podstatě apoštolské listy. Znáte, zkrátka prostě nějaká raná křesťanská obec, něco se tam děje třeba jinak, než by jako úplně mělo, a apoštol píše list, aby prostě bezprostředně v ten moment tam dosáhl nějaké změny, nebo píše třeba Timoteovi, Titovi, že jo, prostě těm představitelům říká jim, jací mají být v tom zastávání úřadu. Zkrátka takové jako věci, vztahující se k té bezprostřednosti. Na rovině toho starého zákona jsou to obecně znamení. Můžou to být žalmy, může to být kniha přísloví, zkrátka prostě takové věci, které zachycují nějakým způsobem tu moudrost, která je všeobecně platná vždycky. No a máme tyhle moudrost. Tak. Na té starozákonní rovině jsou to knihy proroků. Kteří buď se snaží nějakým způsobem změnit smýšlení Izraele, někdy úspěšně, někdy méně úspěšně, anebo skutečně prorokují o věcech budoucích až konečných, jako třeba prorok Daniel. Na rovině Nového zákona pochopitelně do tohohle z toho rangu spadá zjevy. Takže vlastně se nám tady takhle jako strukturuje ty biblické knihy podle svého zaměření. Místě povědět si něco o, beru všechno hodně jako zrychle, ale samozřejmě, kdybyste měli nějaký dotaz, nebo kdybyste chtěli něco vědět, nebo vám nebylo něco jasné, tak se prosím ptejte hned, nečekejte až uplynou 3 hodiny a vy to mezi tím zapomenete, takže se ptejte hned, kdyby vás něco napadlo, nebo byste třeba, ano, prosím. No, chtěli prostě ten kurz, co vezme, jako... Jak bude nabitý, prostě co v tom kurzu bude u nás, tenhle semestr, jako to omezení toho kurzu. Starý zákon. V zásadě je to tak, že tyhle ty 3 hodiny bychom si řekli nějaké jako tyhle ty všeobecné věci, které se týkají starého zákona jako celku, a ty další 3 hodiny, které by měly být v listopadu, bychom se pak věnovali nějakým konkrétním částem starého zákona, konkrétním knihám, které jsou třeba bezprostředně relevantní, třeba protože mají vztah ke Kristu. Jaký bude cíl na zkoušku? Jo, takhle. Jo, rozumím. A v zásadě já si myslím, že jsou asi 2 možnosti, co se týče nějaké té zkoušky. Bude zkouška normálně ústní, takže si prostě popovídáme o tom, co
co já jsem vykládal, já se vás prostě zeptám prostě na takovéhle na ty věci, co vám tady říkám, a nebo, což já bych asi preferoval, je, že byste si vzali z té doporučené literatury něco si z toho přečetli, a pak bychom si třeba popovídali právě o tom, co jste četli. Jo, jestli by to takhle šlo udělat. Já se přesně jako, jak to přesně bude technicky, se budu muset domluvit s otcem Ježkem a to oni vám pak asi dají vědět sami. Díky. Jo. Jedna z důležitých otázek, kterou bych tady chtěl zmínit a které bych se chtěl nějak věnovat, protože je to něco, co je podle mého názoru velmi důležité, je otázka autority a inspirovanosti písma. Totiž, už to tady zaznělo, že Ježíš sám říká, že dokud prostě svět bude, tak nepomine ani to nejmenší písmenko ze zákona. Jakým způsobem tedy máme k Bibli a zejména ke Starému zákonu přistupovat? Totiž, je tam popisována celá řada věcí, nejenom na té rovině náboženské, ale i na té rovině třeba historické, fyzické, přírodopisné a tak dále a tak dále. Do jaké míry pokládáme, nebo do jaké míry mají křesťané pokládat Starý zákon za Boží slovo a do jaké míry ho, abych tak řekl, mají brát jako úplně ve všem doslova. Myslím si, že ta první a zásadní